Čau, jste zpátky u našeho světového páru FNHL 17 a čeká nás rozhodující nebo důležitý zápas proti USA. Abych připomněl těm, kteří třeba neviděli nebo se pamatují předchozí dva díly, tak my jsme prohráli s Kanadou 1-4, pak jsme dokázali prodloužení u dva tým Evropy 3-2. No a teď je to tak, že tým USA má 4 body, my máme 2 body, stejně tak jako Kanada, stejně tak jako tým Evropy, no a možná ani vítězství v tomhle zápase by nám nemusí automaticky zaručovat postup do playoff nebo do semifinále. Každopádně doufám, že vyhrajeme. Teď Plekanec s Frolíkem ohrozili brankáře Jonathana Quicka, který chytá v síti nebo v brance Spojených států. V naší brance možná to pro vás trošku nepřekvapuje Petr Mrázek. Já jsem se rozhodl, že budu respektovat reálnou sestavu, protože Petr Mrázek by měl nastoupit i v Reálu proti USA. A poslechl jsem i vás, v komentářích jste napsali, ať tedy jakoby vyřadím Hertla a ať tam dám Vladimíra Sobotku, takže Vladimír Sobotka je teď místo Hertla v sestavě, jinak ty sestavy jsou stejný. Takže doufám, že proti Spojeným státům se nám podaří uhrát dobrý výsledek a že to dovedeme vítěznímu konci a že tedy ty všechny věci zajistí postup do v semifinále světového poháru. Pojďme teď k zápasu. Začali jsme aktivně, stejně takhle i Spojený státy. Teď Kane za naši brankou, nepříjemná přilávka před brankou. Carlson pálí těsně vedle. Pacioretty, naši hráči tam atakují u mantinelu. Plekanec tam bojuje, Pacioretty, ale s Kanem drží kotouč. Kane, stále Kane, najíždí si před brankou. Oh, nepříjemná střela, Petr Mrázek musel zasahovat. Pojďme na to, Frolík, a můžeme dopředu. Palát. Ondřej Palát pálí těsně nad bránu. Sutter. A to mám příliš dlouhé. Já jsem se rozhodl, že samozřejmě musíme se poučit z chyb. Oh, teď je tam. A nebyla to šance. Já abych to dořekl, poučit z chyb, to znamená nefaulovat, nebo nefaulovat tak často. Odehrávat kotouč z vlastní třetiny, protože já jsem hodně přicházel ve vlastní třetině v předchozích zápasech o kotouč a tím pádem tam pak z toho vznikaly šance soupeřů. Proto se budu snažit co nejvíc odehrávat ten kotouč, i třeba za cenu zakázaných uvolnění. Takže kotouč, podívejte se, zase jsem musel rychle udát pryč, Polák. A nepřesná přidávka na Plekance a je to zakázané uvolnění, takže nemůžeme vystřídat. Uběhlo nějakých 8 minut první třetiny, stav bez branek, šance byly na obou stranách, zatím pár střel, zatím ale trošinku převahu mají Spojené státy. Jsou přece jenom favoriti v tomhle zápase. Oh, Jašky byl tvrdě atakovaný Bifuglainem. My se mu to tak snažíme oplatit. A výborně Jordan mu sebral kotouč, ale v zápěti špatně přihrál McDonaldovi přímo na hokejku. Van Riemsdyk. Van Riemsdyk nakonec střílí za branku. Jordan. Oh, Beckes zachytil ten kotouč. Bifuglin. Palmieri. A výborně Petr Mrázek. A může dopředu opět my. Plekanec. Ale Tomáš Plekanec. Nahazuje kotouč na branku, ještě znám pokus o dorážku. Voráček, ale už ten kotouč netrefil ideálně. McDonough. Hráči Spojených států jenom nahazují kotouč za naši branku, musí vystřídat, takže my můžeme v klidu rozehrát akci zpoza naší brány. Oh, podívejte se, to je přesně ono. Já dost často dlouho držím kotouč v obraně třetině a pak mi ho soupeř vezme, takže tady toho se musím vyvarovat. Hemský je tam atakovaný, viděli jste, že se k němu sjeli hned dva hráčů Spojených států. A Bill Cader. A Bill Cader zkoušel nahrát před branku a výborně Vladimír Sobotka, nově nastoupivší člen našeho týmu v tomhle zápase, na tomhle našem turnaji v NHL 17. Červenka tam bojuje jako to už s Palmierem, ale Palmier je nakonec úspěšnější. A výborně zastavili jsme ho Sobotka. Jordán a dopředu může David Pastrňák. Hezká zhrovka na Faxu. Faxa Sobotka ve velký šanci, zatím naše asi největší šance. Hezká souhra. Sobotka je v třetí formaci, dal jsem mu místo Hertla, jak jsem říkal. Ale teď se předvedl Faxa s Pastrňákem a Michálek doplňuje ten čtvrtý útok našeho týmu. Nakládal Michálek pálí zblokovaná střela. Jinak obtížnost je úplně stejná jako v těch předchozích dvou zápasech, znamená professional a plná simulace. Tak výborně Pastrňák tam najel mezi kruhy, ale nakonec vystřelil přímo do prostřed branky, takže Quick si to dokázal pohlídat. Martin Hanzel na vazování. Proti Kesslerovi byl úspěšnější, ale nakládal ho tam, atakuje Kesslera. Kessler ale drží kotouč a pozor, musíme se stáhnout naší brance. Stále Kessler přihrávka před branku, ale zablokovaná našimi hráči. Výborně, s trošku štěstí na Voráčka, Voráček může dopředu. Voráček se snaží prokličkovat obranou Spojených států, nakonec se dostal až za branku. Ještě zkouší z otočky přihrávka před branku, ale tam
bylo spousta hráčů. Ještě to můžeme zkusit znovu. Hanzel, ale nedokázal vystřelit. Nakládal Michálek, je tady poslední minuta první třetiny. Voráček. Máme teď konečně už jako toč. Jaškin pálí, ještě pokus na dlášku. Hanzel, Voráček, tyčka. Tak tohle byly tě asi největší šance. Ještě Hanzel zkouší Kesslerovi vzít kotouč. Stále Hanzel, další střela na Quicka. No, teď jsme měli opravdu poslední minutě. Jsme zamkli soupeře v jeho obraný třetině a měli jsme několik hezkých střel. Vyvrcholilo to tou tyčkou Jakuba Voráčka. Bohužel tady z toho nic nebylo, ale aspoň jsme ukázali Spojeným státům, že v tomhle zápase s náma musí počítat. 6-2 na střely, tak ku podivu máme výraznou střeleckou převahu. To mi ani nepřišlo během toho zápasu. Ale za to může ta poslední minuta, bych řekl. To se vystřelil asi 4x. Takže Plekane samazování na začátku druhé třetiny. Polák, Frolík. Frolík podel mantinelu, zkouší rozehrát na Paláta. Karlsen teď drží kotouč u mantinelu, bohužel povedlo se mu rozehrát na Kejna. Satr, Pavelský, pojďme, musí opravdu nevyjíždět obráncová proti útočníku, protože tady jednoduše nás pocházela obět. A pozor, teď tam Tomáš Plekanes to byl, seknul Kejna. Takže bohužel budeme hrát oslabení. Tady to bylo trošinku zbytečné, já jsem se tady neudělal na schvál, chtěl jsem mu zvednout hokejku. Bohužel jsem to udělal špatně, takže budeme na první oslabení tohoto zápasu. Doufám, že se ubráníme. Hanzel proti Kesslerovi na vazování. Na vazování jsou zatím hráči Spojených států úspěšnější. McDonough. Oh, hezky jsme zachytili. Michálek, no, Michálek, ale nemá rychlost. Tak bohužel McDonough tam byl dřív u kotouče. Kessler. Pozor na Kesslera. Už se formuje zase ta přesilovková pětice. McDonough pálí, hezky Hanzel zblokoval tu střelu. Alespoň jsme přenesli hru do středního pásma. A hráči Ameriky jenom nahodili. A my můžeme vyhodit kotouč zase do středu kluziště. Parisej. Schuster se tam k němu stahuje. Výborně mu vypíchl kotouč, ale Parisej za naši brankou se zmostil k puku znovu. A ještě to zkouší z otočky a Petr Mrázek výtečně pozornej zastavil tu situaci. Nebudu ani zbrkle rozehrávat brankářem, protože taky se mi to už vymstilo, jak jste viděli. Takže opravdu tenhle zápas by měl být vlastně takovým poučením ze všech chyb z těch prvních dvou zápasů, který jsme tady v tomhle mým turnaji na NHL 17 na Světovém poháru hráli. Už jsme v plném počtu, dobrá zpráva, obránili jsme se, můžeme vystřídat. Teď Plekanec tam snažil se hned zapojit do hry. Vyfuglin. A takový Plekanec výborně získal kotouč. Sobotka! Ještě pokus. Červenka se bohužel nedostal k dorážce. Ale hned jsme ohrozili branku Jonathana Quicka. Pozor, Kessler. A tady je McDonough. Teď myslím, že Rázek musel vyhodit kotouč nebo odrazit. Nakonec tady byl offside Spojených států. Můžeme vystřídat na tom první útok. Palát, Plekanec, Frolík. Výborně, Kudás, Frolík. Michal Frolík, Baby Jager, jak mu dřív říkali, Plekanec, ale ten dlouho váhal střelávku, nakonec získal puk zpátky, zblokovaná střela, nakonec skončí u Quicka a vhazovat se bude tedy u jeho branky. Musím hrát dávat pozor i na tu hru na modrý čáře, tam opravdu útočníci soupeře vždycky po vašich obráncích strašně rychle vyjedou, takže vy nesmíte moc s těma obráncema váhat a musíte hodně ten kotouč rychle odehrát pryč, aby z toho nebyl break soupeře. Takže další vazování. Výborně vyhráli jsme Bully, Jordán. Jordán zkoušel si najít střeleckou pozici, ale střílel nepřesně. Satr a pozor teď na Kejna. Naši obránci z toho ale pohlídali a výtečně zase vypíchnutý kotouč. Kejn se ale znovu dostal ke kotouči, Pavelský střílel vedle. Pačorety a Sobotka může do uniku. Vladimír Sobotka jede sám na Quicka. No, zkusil Kličku. Quick to vychytal, to je škoda. To je škoda, mohli jsme se dostat do vedení, ale nevadí, pojďme zkoušet bojovat dál. Satr, hezky Sobotka tam atakuje, Satr se udržel u puku, Pačorety, je tady polovina zápasu, stále 0-0. Hezky, zase naše obrana dneska hraje velmi dobře, si myslím, i když teď jsme udělali chybu, zrovna jako bych to zařekl. Kane, Beckers, pozor, tam je Van Riemsdyk a výtečně Petr Mrázek. Jordan musí teď uklidnit situaci a jak jsem říkal, radši takhle vyhodím kotouč, než si ho tam nějakým způsobem krkolomně přihrávat a dávat šanci soupeři. Takže Plekanec, Palát, Frolík, ale ještě Červenka zůstal, nebo ne? Jo, Červenka ještě kvůli zakázanému uvolnění. Palmieri. Beckers. Pozor, situace se tam kouští. Šustr výtečně. Riemsdyk dokázal vystřelit, ale nakonec z toho nic nebylo. Ale pozor, teď Beckers před naší brankou.
Výtečně Petr Mrázek, Zále Bekes drží kotouč a výtečně vypíchli svému puk. Opravdu Američani jsou úrputní u mantinelů. Bekes zase získal kotouč. Teď nás Američani trošku tlačej. Hezky, Hemský, no. A rychle pryč z třetiny. Sobotka. Vladimír Sobotka má tam prostor, vystřelil a těsně nad levej roh, no, pravý roh branky. Bekes. Abdelkader, Bekes, pozor. Červenka se ale rychle vrací. Au! Tak teď Bekes předvedl nepříjemnou situaci a výtečně Petr Mrázek a dopředu může Aleš Hemský. Aleš Hemský se tam zkouší najec backendem, ale Quick taky na druhé straně bezchybnej. Takže šance střídají šance teď. Hezky jsme zastavili Stepana. Hemský. Hemský si najíždí před branku, ale Bifuglin vypíchl kotouč. Palmieri, 3 minuty do konce druhé třetiny. Stepan. Oh, výborně. Hrajeme i tvrdě, to se mi líbí. A zase radši odehraju kotouč, protože teď to tam vypadalo, že už po mně jedou další dva hráči Ameriky. Takže je to další zakázané uvolnění našeho týmu. Opět vazování před Petrem Ráskem. Plekanec, ne, to není Plekanec, já se nechám zmást vždycky. To je červenka ještě, Jordán. Pozor, ale Jordán zase se soubojí mantinelu, se nám vyšel Wheeler. Oh, teď ten kotouč šel přes brankoviště a měli jsme štěstí. Abdelkader. Výborně, Jordán, krásná práce, tady poslední minuta druhé třetiny. A teď se nepodařilo Bifuglej na obkrás o kotouč. Abdelkader, stále Abdelkader, hezky, vypíchnutý kotouč, Hemský, kde kotouč, Hemský už má kotouč, Sobotka dává na Červenku, Červenka jede sám mezi třeba hráči, Červenka, brankář Quick chytá gol, vlastní gol z Spojených států, to je neuvěřitelný. No a Roman Červenka se dostává takhle ke gólu, sekundu a půl před koncem druhé třetiny, ale tak tohle byla velká kuriozita. To ale asi si Jonathan Quick nedá za rámeček. A hlavně ten obránce, který obránce, podívejte se, takovýhle gol od bruslí. Myslím, že to byl obránce Kálosna. Se ten kotouč odrazil za Quicka, který neměl šanci, no a sice kuriozní gol, ale já ho samozřejmě beru všema deseti, protože potřebujeme se v tomhle zápase uklidit, dostat se do pohody a právě tenhle ten gol tomu může pomoct. Navíc je to gol do šatny, jak se říká, takže hráči USA teď budou mít o čem přemýšlet v téhle přestávce, no a my můžeme být rádi. No ale samozřejmě čeká nás jedna třetina ještě a tahle bude hodně těžká. Samozřejmě jsme o krouček blíž tomu vítězství, no ale 20 minut je 20 minut, takže se může stát cokoliv. Plekanec proti Pavelskému navazování, Pavelský úspěšnější. Hráči USA se budou snažit hned asi co nejdřív vyrovnat. Je tady nahození kotouče za naši branku Kane, ale výtečně jsme ho zastavili a nakládal může vyvést kotouč. A znovu můžeme vymyslet nějakou akci. Palát, Frolík s problémama, ale jsme ve středním pásmu. Pačorety. Stále Pačorety, Sutter, oh, Pavelský a byl faulovaný nakládalem. Tak tohle jsem úplně udělat nechtěl. No a bohužel tedy nezačali jsme třetí třetinu úplně nejlíp. Budeme hrát další oslabení. No Jakub nakládal, půjde na dvě minuty ven za podražení do podseknutí. No, hezky tam nadskočil ten americký hráč. Jestli pak to trošku nepřihrál, nepřifilmoval. Nevadí, pojďme zkusit bránit. Hanzel s Michálkem, jsou tam jako útočníci bránící. Mrázek rozehral do hru, kluziště tam Polák bojuje o kotouč, výborně Polák drží puk, ale tam jsou ujímat, pozor, Harmi Riemsdijk se dostal k zakončení a Mrázek radši přikryje a zastaví hru, žádný riskování. A tím jsem rád, že se Petr Mrázek nasadil, chytá dobře v tomhle utkání. Polák může vyhodit kotouč, ale nepovedlo se, ale pozor, dopředu jde Michálek. Michálek jde do úniku sám na Jonathana Quicka. Michálku, teď, Michálek, gól! Haha, ještě se podívejte, americký obránce se tam natlačili do té branky. Michálek tam vymetl americkou branku nejdřív pukem a pak jedním z hráčů. A Milan Michálek ve vlastním oslavení zvýšil na 2-0 a tohle bude asi velmi důležitý gol, si myslím, protože podívejte se, krásná klička a jak tam teď napadali ty hráči, jak švestky. tady to možná bude vidět, podívejte se, půl, McDonough tam spadl. Tak tohle byl krásný gol a já jsem si, Američani musí být rozložený, nejdřív se dají vlastňáka, teď dostanou gol v oslabení a co jinýho může zlomit než tohleto, no ale uvidíme. Je tady nahození naše třetiny, tam už je Schuster, ale pozor! To se nepříjemná situace s Mrázkem, ale ten to pohlídal a... Oh, vyhoďte kotouč! Sakra, Hanzal. Hanzal může vyhodit puk.
Michálek tentokrát nemá rychlost, aby se tam nějak pokusil o další únik. Pan Riemsdyk. Nahazuje pro mantinelu, ale Schuster nezachytil ten kotouč. Sobotka teď bojuje. Sobotka hraje výtečný zápas. Dneska jsem rád, že jsem ho tam dal do té sestavy. Nakládal. Zkouší ještě na Hanzela, ale samozřejmě ten kotouč šel asi přes ty hokejky, takže byl zastavený. Pozor na Kejna teď. Zblokovaná střela. Výtečně. Hrajeme za ním Suprově v obraně. Červenka. Stále Červenka. Má tam Hemskýho. Ještě Sobotka zkouší pálit, ale ten kotouč se nedostal ke Kvikovi. Sater už jsme v plném počtu samozřejmě. Rekessler, Perisi. Ouši. Pozor na Ouši, na šikovní ruce. Další střela na Mrázka, který pohodě ale pokryl. A rychle vyhodit puk pryč z naší třetiny. A je tady další zakázané uvolnění našeho týmu. Takže blížíme se pomalu k polovině třetí třetiny. A teď se podíváme tady asi na šance Spojených států. Spojené státy buď to mířili do Mrázka, nebo takhle vedle. Takže zatím moc velkých šancí. Podívejte se. Střelecký potenciál těch výtečných hráčů USA dneska vychází zatím docela na prázdno. A mám velkou radost, že tomu tak je, protože opravdu tenhle zápas, jak jsem říkal, je pro nás hodně důležitý. Chceme-li pomýšlet na postup, musíme vyhrát. Gudas. Stále Gudas. Hledá tam... Hemský ještě zkoušel dorážku. Tak teď výtečně Aleš Hemský s Gudasem tam potrápili Kvika. Pozor na druhé straně, Parisej. Zek Parisej pálí, jenom o mantinel přidává Satr, ale dostal se jako touči, ještě jedna strana zlomená okejka a Hemský bohužel nemá rychlost, škoda, jinak se mohl dostat do úniku, tak to zkouší sám, nemá tam žádný spoluhráč, takže jenom nahod na střel jako touč na Kvika. Vladimír Sobotka, Faxa zkoušel před branku, ale Michálka netrefil, se to ale výborně, Hemský získal kotouč, Faxa! A Stipon to tam pohlídal, Satr. Abdelkader a naše obrana je připravená. Sutter, Wheeler. To je Blake Wheeler a Vídor výtečně. Zase naši hráči se pohlídali v obraně a zase vyhazují kotouč v klidu. Nikam nespěcháme, hrajeme. Máme dvougolový náskok, 7 minut do konce. Teď hlavně neudělat žádný výrazný chyby a nepustit soupeře k střelení té rozdílové branky. Palát hezky se dostává a jdeme 3-1. Tak sváně, Frolík. Vrazí a Palát a gól! 3-0! Tak tohle je výtečná, krásně ukázková učebnicové využití. Akce 3-1, byly tam krásné dvě přihrávky. A skvělý zakončený Ondřej Paláta, který už dal druhý gól na tomhle turnaji, jak vidíte. Stává se jedním z našich nejlepších střelců. Podívejte se, krásně se tam vyměnili kotouče Palát s Rodíkem, no a Kulik neměl sebe menší šanci. Byla tam chyba v obraně Spojených států, nepokryli se tam ty naše útočníky. No a celá naše trojice s Faxou se vydali dopředu, no a podívejte se, jaký z toho bylo. Jaká z toho byla krásná akce, hlavně zakončení, no a já si myslím, že už můžeme být relativně klidný, protože 3-0, 6,5 minuty před koncem, to si myslím ani z USA už nedají. No my samozřejmě pořád musíme hrát soustředěně, nesmíme dělat chyby a už v klidu dohrát tenhle zápas, nezranit se. A pak doufat, že postoupíme i do semifinále. Jak jsem psal, psali jste mi v komentáři, já jsem se vás ptal, co rozhoduje v případě rovnosti bodů. Asi shodli jsme se, většina z vás, že tam bude asi gólový deficit nebo gólový rozdíl, může hrát rozdíl nebo roli. Tak uvidíme, chtělo by to na vedeme co o 3 góly, kdybychom dali ještě jeden nebo dva, bylo by to super, ale samozřejmě proti USA beru jakýkoliv kladný výsledek. Pozor teď na situaci naší třetině Palmieri. Mířil vedle, Plekanec za brankou bojuje. Ale bohužel Van Riemsdyk mu sebral kotouč a výborně Michálek to pohlídal a Frolík může opět dopředu. Michal Frolík asistoval u té třetí branky na hození na branku. Johnson to ale tam překazil naší akci, ale Frolík výborně zase zabojoval. Ještě Palát! Další gol od Ripáta, už je to 4-0. Zase kombinace Frolík-Palát, tak tohle zápas se to výtečně funguje. No a Spojený státy už jsou úplně asi rozložený. Já si myslím, že hodně šokovali ty první dva góly, ten vlastňák a gól v oslabení, no a pak už jsme si s nimi dělali, co chceme. Vidíte, že třetí třetině, kromě pár střel, nás Spojený státy vůbec nějak nepotrápili. No a mám velkou radost, že jsme asi zlomili odpor. A podívejte se, Kvik jde z branky a jde tam Corey Schneider z New Jersey Devils. Takže dokonce Jonathan Quick to už neunesl a na posledních zhruba 5 minut jde do branky, no ne 2, 2,5 minuty jde do branky Corey Schneider.
No a Palát dal celkově třetí gol na tohle turnaj a je to tedy nejproduktivnější střelec zatím na světovém poháru pro náš tým, týmhle naší sérii. Mám velkou radost. Fuglin, pojďme už klidu dohrát tenhle zápas a pak budu hodně zvědavý, jak to bude vyvíjet se dál v tomhle turnaji. A střela na Mrázka, který zatím drží čisté konto, no a je jenom minutu a 15 sekund od shootoutu, takzvaně od nuly na svém kontě v tomhle zápase, byl by to velký úspěch. Pozor, McDonough pálí. Pačorety, tady poslední minuta třetí třetiny, ještě nahození, ale Faxa se o to postaral. A Michálek může dopředu. Michálek. Oh, tak to jsem neudělal dobře, já jsem chtěl přihrát zadovku na Faxu, ale přidal jsem přímo na Kejna. Naštěstí Kane jenom nahazuje, Schuster už je u kotouče. Pojďme dopředu, Faxa. 40 sekund, Michálek. Vrací Faxovi, no. Michálek, hezká kombinace, naši to už chtěli vyšperkovat, ale bohužel Michálkovi už se nepovedlo jenom trefit ten kotouč. Každopádně nás to už tolik brzy nemusí, jedeme 4-0, půl minuty před koncem a zápas je vyhraný. A má velkou radost, ale pozor, ještě Ouší ohrozil to čisté konto Petra Mrázka, ale Petr Mrázek nenechal si tu nulu zatím vzít. Pastrňák ho zkouší na další straně. Schneider vyráží, hezký Jaškin, zbloková zcela, Pastrňák ještě. Stále ještě tlačíme Spojený státy, Faxa, zkouší se na brance backendem, ale trefil jenom Corio Schneidera, který si připisuje zákrok. Já tam na poslední 3 sekundy dám první útok. No a tým České republiky, Michal Jordan, pojďme se udělat na jeho fyzickou hru, jak krásně hrajeme do těla dneska. A Michal Jordan, podívejte se, je příkladem, jak si nedělal servítky ani z Patrika Kejna poslal k ledu. Takže pojďme si užít vítězný konec zápasu. 2-1, no a je tady konec. Vítězíme, pro mě trošku překvapivě, hladce 4-0 nad USA. A doufám, že nám tenhle výsledek zaručuje postup do semifinále, to se hned podíváme. No a spadl mi velký kámen ze srdce, škoda, že v reálném světovém poháru se nám takhle nedařilo. Takže máme v základní skupině, podíváme se ještě nejprve teda na hvězdy zápasu. Palát Sobotka, 2 asistence, Červenka, gól. Opravdu mám velkou radost, že Vladimír Sobotka v tomhle zápase zářil, takže tu sestavu nechám úplně stejnou na další zápas, jestli ještě budeme teda nějaký hrát. No a jak jsem říkal, budu teď zvědavej, jak to bude dopadne dál, jestli budeme postupovat, doufám, že jo. Zatím máme, abych to zrekapituloval, v základní skupině jsme prohráli 1-4 s Kanadou v prvním zápase, pak jsme vyhráli 3-2 nad týmem Evropy a teď 4-0 nad USA. Takže simuluju Finsko-Rusko, to se podíváme jenom takovou tu rychlou simulaci. Goly, takže uvidíme. Finové nebo Rusáci. Takže Rusové 1-0, Artemi Panarin překonal Pekurineho. Druhá třetina 2-0 Rusové, Kuzněcov dával gol, takže Rusové si kontrolují výsledek a nakonec 3-0 Ovečkin, takže Rusové porazili Finy 3-0, no a dělali se ještě na hvězdy utkání, Bobrovský, Ovečkin, Kuzněcov. No ale pojďme k tomu zajímavějšímu, já už nevím, jestli už se hrál zápas Kanada tým Evropa, protože ten je pro nás rozhodující. Kdyby Kanada vyhrála, tak budou mít 3 týmy po 4 bodech a kdyby vyhrála Evropa, tak postupujeme určitě. Tak uvidíme, já se podívám. Finsko, Kanada, je kde? Podívám, jestli si už hráli. Hráli proti a prohráli 5-2, no tak haha, takže postupujeme, to znamená, takže Kanada možná nepostupuje, tak to je velký překvapení. No a podívám se, vím statistiky, tabulka. Jsem v Českou republiku, ale tabulka, vidím, že se první, USA druhý. Je to tak. A Kanada, no podívejte se na to, tak. Takže my jsme spolu s USA po 4 bodech, ale asi ten vzájemný zápas rozhodl o tom, že my se na prvním místě postupujeme. Tak to je dobrá zpráva. USA druhý, tým Evropy třetí, no ale Kanada, že je čtvrtá, tak to je teda velký překvapení. Samozřejmě v reálu je to úplně jinak. A je to teda velký překvapení pro mě. No a tím líp pro nás. A uvidíme, jak je to ve skupině B. Nastřílený góly, tak tým, dali jsme 8 gólů, v naší skupině dal tým Evropy o 1 gól víc. Kanada 7, USA 7 gólů a obdrželi jsme nejmín gólů, jenom 6. V druhé skupině posuje Finsko-Rusko a tým Severní Ameriky taky ne, ten nemá ani bod. Švédsko, tady nastalo k rovnosti bodů, mají 4 body, všichni 3 týmy, ale podívejte se, Švédové nakonec, co tam rozhoduje, tyjo. No rozdíl gólů mi přijde, že to rozhoduje, protože tam jsem se díval na rozdíly těch gólů a
nejméně rozdílů mezi střelenýma a obdrženýma měli Švédové. Produktivita našeho týmu, jak jsem Frolík, tak má 4 body, 1 gól, 3 asistence, Palá zase 3 góly. Tak to je dobrá zpráva, náš tým se rozestřílel, hlavně v tom posledním zápase. No a v celém turnaji Couture, Frolík, Kuzněcov, Ovečkin, to jsou hráči se 4 body. No a my budeme tady hrát proti Rusku, jestli dobře počítám, protože jsme první a budeme hrát proti druhému týmu z druhé skupiny. Tak, podíváme se na to rozlosování, dvojice pro playoff. No a Rusko-Česká republika. Takže tohle bude těžký zápas. Viděli jste Ovečkin a tak dále. Nás budou tlačit, ale já doufám, že to dáme. Bude to rozhodně jednodušší soupeř, než byla Kanada. Tak, doufám, že se vám tenhle zápas líbil. Mně se líbil hodně, mám radost, že jsme ho vyhráli a těším se s vámi o víkendu na další pokračování videa z NHL 17 ze světového poháru. Díky, mějte se a čau!